baktım ki o da ne, sürü sürü bir sürü çile. Toplanmış geliyorlar gül oynaya yönüme. Hani sözlü bundan böyle. Naše cesta z letiště do Geceku proběhla bez problémů. Tak zase po 9 letech Gecek. Tentokrát poplujeme na jihovýchod a cílem je město Finike. Ale to bychom předbíhali. V nedělí ráno se vydáváme na jih a pak točíme na jihovýchod. Naším cílem je městečko Kalkan. V této bývalé rybářské vesnici dnes žije asi 4 000 obyvatel. Stala se rušnou turistickou destinací. أشهد أن محمدًا رسول الله. Večer se vydáváme na prohlídku městečka. Zdá se, že zase tak plno zde není, asi je po sezóně. Bary vypadají poloprázdné. A tak obdivujeme nabídku hospod, ale i různých krámků a obchůdků. Některá nabídka vypadá dokonce jako pravá. Ale všemu jako všude v Turecku vévodí fotbal. Večer ještě posedíme na lodi a jdeme spát. Ráno ještě trochu unaveni odpočíváme, ale rychle vyrážíme dál. Dnešním cílem je malebný záliv Kekova Roads a městečko Kalekoj. Kekova Roads je uzavřený záliv chráněný 4 míle dlouhým ostrovem Kekova. Zátoka má několik úžasných kotvišť a vnitřní zcela uzavřenou zátoku Uchagiz Liman, která je vždy klidná. Městečko Kalekoj. To dříve bylo známé jako starověké líkské město Simena a je velmi malebné, dominuje mu křižácký hrad, postavený na ochranu proti pirátům v byzantské době, dále zachovalá nekropole a četné ponořené hrobky vyčnívající z vody. Kotvíme u restaurace Roma. Po zakotvení se někteří odvážlivci vydávají na hrad. Vrcholek s tureckou vlajkou se zdá nad naše síly. Po náročném výstupu a slušném převýšení je vrchol doby. Zbytek posádky zatím obsadil prázdná místa v restauraci Roma.
No, tohle to mám Já jsem se na 10 nikdy nedostal. Nakonec se v restauraci sejdeme všichni. Dáváme trochu předraženou večeři a dobře se bavíme až do noci. Po klidné a bezpečné noci dáváme ráno koupel v zálivu a poté vyrážíme směr východ do města Finike. Po ohlášení vysílačkou na kanálu 73 dostáváme průvodce a odpoledne kotvíme v moderní maríně Setur Finike. Ağzımda sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum sahibin olamadığım. Finike je pobřežní městečko v nejjižnější části oblasti Tyrkisového pobřeží. Žije v něm asi 50 000 obyvatel. Není moc turistické a možná proto je zajímavé. V městečku Finike se dají najít kavárny a hezké parky na odpočinek. Centrem města prochází říčka, vlévající se u přístavu do moře. Protože je zde výrazně levněji než v turistickém Geceku, neodoláme a dáváme si za třetinovou cenu dobrou rybu a skvělé víno. Po příjemné večeři se přesouváme na loď a jdeme spát. Je středa, půlka týdne a to je známka, že se pomalu začínáme vracet zpět. Po vyplutí z Finike dáváme koupačku na mysu u města Kaš. Rozhodujeme se na noc zakotvit v maríně Setur Kaš. Když se přiblíží večer a kapitán Luba uzavře další den v lodním deníku, posedíme ještě dlouho do noci na palubě a probíráme život. Nazdárek! Ale je to na velký prostory. YouTube. Já vím. To dobrý. A to je dobrý. Ukázal bych ti aj prdel. Další den je nebe bez mráčku a čeká nás pohodových 43 mil. Dáváme kávu a užíváme slunce. Pozdě odpoledne je před námi ostrov Gemiler. Napřed ostrov obeplouváme a zjišťujeme,
že je zde dost lodí. Proto volíme zátoku Darbogas, kde máme klid a jsme tu sami. Zvítězili jsme. Páteční ráno je teplé a slunečné. Zatímco kapitán ohřívá párky k snídani, my se stihneme vykoupat. Ráno. Děláme takový výměnný obchod? Výměna. Jo? Po snídani vyplouváme. Naším cílem je Gecek vzdálený asi 19 mil. Necháváme za sebou ostrov a jeho byzantské ruiny 5 řeckých kostelů postavených mezi 4. a 6. stoletím našeho letopočtu. To nám vysvětluje velký počet návštěvních lodí. Počasí je nádherné, velké teplo a bezvětří a takto na plachty dnes bohužel zase nebude. Cestou zpět kotvíme u ostrůvku Tersán a protože je vedro, tak dáváme poslední koupačku. Služba v kuchyni zatím připravuje oběd. Bude kuře s těstovinami. Jardova specialita. Po dobrém obědě a pivku na uhašení žízně vyrážíme na sever do domácí mariny Gecek. Zbývá nám několik posledních mil na moři a tak si vychutnáváme zajímavé prostředí Gecekského zálivu. Po dlouhém hledání konečně objevujeme pumpu a doplňujeme naftu. Chvíli hledáme to správné molo a v pátek odpoledne zakotvíme loď na stejném místě jako před týdnem. Čartrovka na nic nečeká a chlapci od Piteru okamžitě začnou s přebíráním lodi. Všechno pečlivě kontrolují, ale my jsme v klidu. Žádné problémy nečekáme. Předání proběhne OK. A tak ještě na závěr vyrábíme společnou fotku do našich archívů.